Hradecké kino Biocentral uvedlo v předpremiéře dokumentární film Olgy Sommerové s názvem Červená. Dokumentaristka v něm zachytila životní příběh fenomenální operní pěvkyně a herečky Soni Červené. Filmový dokument přibližuje, jak svou nezlomnou vůlí a oddaností profesi překonávala Soňa Červená nástrahy totalitních režimů. Před premiéry se Soňa Červená fyzicky účastnila a po zhlédnutí dokumentu ji diváci aplaudovali ve stoje. Já mám ten dojem, že Olga Sommerová vlastně natočila dokument o té strašné době, kterou jsme my přežili. A že to ani není tak film o Soničce Červené, jako o těch strašných a taky krásných událostí. Vitální 91letá umělkyně diskutovala s diváky a trpělivě rozdávala autogramy. Nový dokument Červená půjde do kin v září a rozhodně stojí za toho vidět.